říct, tady je totální mašťák. Ale teď ještě by byl dobrý, no právě. A to je v piči, no, taky lidi, kámo, já s nima už nic neuděláš, my tady máme taky jednoho frajera. A týpek skončil prostě na fetu, kámo, totální smažavek, vole. Kouk. Ještě. Blesk. Ještě blesk. Pičo, ještě blesk. A to je dobrý. To mohlo to být 100krát lepší, kámo, ale musí stěžovat 5 kg. Bro, byl, kámo. To je fake. To je fake, to vidíš. To je největší gay. Jasný, vole. Kámo, už bys mohl, ale. Ty špíno, kámo, ty špíno, nice. To je huge. Pičo. Kámo, tak to jsem nevěřil vlastním očím. A ještě něco. Hej, kámo, jako 2600 je dobrý, Kámo, kámo. 510. Takže vybíráme 3 placky. Já vybírám 3. 3 kilo. Víš to? OK, sedmičku, to byl stejný gor. To je stejný gor? Dane, to je stejný Já gor. vím, co já Dane, to je úplně stejný gor. A za 10 korun to je ještě... Dobrý, ale jsme jsme back. Dobrý, jsme back. Jaký kol? Jinak, kámo, u nás, hele, chcelo u nás, nebo ne? Jo. Ale chvilinku úplně. Jo, úplně chvilinku. U Dandy se vím, že... To pičo, To úplně stejný. co? Kámo, to to jde do úplně klipu. stejný. Hej, to jde do klipu. Kámo, nevěřím, že tady nejsou skripty, to je úplně naskriptovaný. Však jo, To ti to jebe. víme, ne? Kam to ti jebe? Prosím. Potřeba velký X. Jest tam něco velký X, jako dlouhý. Jest tam něco bylo potřeba aspoň 25 X, nebo něco. 7 X. To je To je shit. shit, to je shit. Pičo. To je shit, to je shit. To je shit. To vážně? To ti říkám, to není tak dobrý. Kámo, tak tam máš, vole... Nebo třeba kdyby tam byly větší X, kámo. Jo, tak by to bylo huge, no. A my se skytali, kdyby tam byl as, tak je to lepší, no. Kámo, já jsem dostal před No ale dobrý je, že máme prostě balance cestu, jo. To je velký X, X, kámo, bylo to větší. třeba 7 X. 7 X. A to není špatné, to není tak strašný. Kámo, ani ber si, že kámo tohle. Ale kámo, na bechtu bych něco v pohodě. Jako na bechtu bych mohl muset víc. Dal bych čiky jenom ještě. Já taky, že? Pičo, a to mohlo být dobrý. To by mohlo být dobrý, kdyby to bylo full. Ok, jako 220 profit. Pak jako už mi to není, to se nepokol. A to je shit, hej, to bude furt shit, kámo. To je shit, kámo, já nevím, to je kámo 3. Potřebuješ ještě jednu tady, to je něco. A to je shit, kámo. Nepadne, to je fake, to víš, kámo. A to bude dobrý. A je myšička. Hrozně se nemíní, že jo? Ty pičo, já jsem si ten bajel tady. To je shit, kámo, furt. Jako, Vidíš? to je to shit, ale kámo, by teda za 141 korun. Příjemný bonus. Jako víš co, Kámo, neudělám. Huge. Kámo, počkejte, ještě předtím. Jedno všiml jsem si, pokaždé nám kámo dávám Vybírám litr. Jo. Hej, jedno. No. Všiml jsem si, že pokaždé nám multina dává na 40 největší. jednu, poslouchej. Kámo mi dal loket za chvilku. Robíš. Ty vojka, pičo, co je? OK, to je full to. Jo. Překrčuje. Tak to zkus ještě. To je... Tady je zásuvá, tady zpět. Jsi zabil Granko. No, to je... Krvlený graf.
Nebo na sousedů piče. Na to. Myslím, že jsem to vyvrátil. Ale před dobré bet prostě. Nebude dobrý. Tak jako byl hlavně rychle. Ču? To je dobrý. To je huge hit popravdě celkem. Jo, jako je dobrý. Vlastně. Určitě Jako 3. Board, hezký board a modrá ať padne. Nice, to máme, ne? To máme znovu. Ale to je to druhý. Tam se nepočítám. Aha, A tak to je dobrý, všichni. že tam jsou ty vázy. Piču, Čo? ty páju, vole. Stačí jednou hitnout. To nehitne, to už bylo hodně dobrý. To by hitlo, kámo. Litr. Já koukám celkem Jako easy. za litr. Čekal jsem to 100krát horší. Jako taky. Ještě jeden, protože víš, jak to je. Pičo, to je huge. Dobrý. To je huge. To je dobrý, to je To dobrý. je huge, kámo, to je tak To je masivní. 3 kila. Nice. OK, ještě jeden. Znamená se pushing force. Nice. To je vše? Zaskála. Stejný, úplně stejný bonus, kámo. Kurva. To, hej, musíme to pak dát do ledničky a nechat trošku schválnout, Jasně, já vím. a ta pičovina. Kurva. A to jako má rád především samoživitel. Kolosek, postřih, postih, a pobral si tam, okay. A pobral si tam výplatu cigána na stavbě, ale nechtěl si ho na podstatě se se mnou takhle bavil. Okay, to je huge tas. Bang, kde jsi šel? Je 1:29 ráno. Jdeme točit automaty ještě. A tady připravuju chápu. Čum na to. Dám si tam toto med. Namarinuju to úplně brutálně, víš jak to je. Je tam ještě pár spinkášů. Okay, jestli máš lucky hand, tak jsi gay? Nejseš. Mám lucky Já vím, že je, protože máš lucky hand. Jako máš lucky hand, dej fart of luck, potřebujete si někdo zasrat, počkej, neklikejte. Dobrý, to byl fake, kam jsi to dojebal celý. Teď tam bude 5 korun. Tam Že bude k tomu něco řek- hezkýho, prosím. Prosím. To je máčka. Počkej, ale to nebude tak dobrý. To je dobrý. To je actually pol, kámo. Ale pojď 4 kila, kámo. Okay, Ok, potřebujeme ještě jednou zmrdá, to ještě dělej. Ačka? Ok, aspoň ti. je aspoň tí. Něco má. Jako, Pičo, ale- ale a to bude lepší hit. skoro. Je 5 to kilo. mělo Kámo, potenciál. 50 x to pičo. Jako jo. Dneska je to... Ale musí být shorty, no, jinak je to fakt pičovina. To je shit, To je bonus. píč. A to byl rychlej, vole. Jako bylo rychle jak směně. Oh, 200x. Co se musí stát? musí padnout na ten 200x. Ale teď co se musí stát? No tak to máš, že tady máš... No jasně, ale A musí být potřebuje X. to být linie, vole. A jo. Musí být linie, jinak to nepůjde. Nebo? Ne, to už máme. To už máme. Ale potřebujeme x-kovej. Potřebujeme, aby to dalo x. To je zlatý, ne? Jo, zlatý. Potřebujeme dostat zlatý, jinak je to piči. Ty pičo, 200x. A to potřebuješ Máme kolem 200 last, padat. já si myslím, že Můžeš víc. mít, OK? A potřebuješ 200 padat, aby ti to vrátilo peníze, no. Jo. A to je dobrý. Prosím, na ten 10x. Nice! A jo. Já jsem myslel, že to je ten jsem x taky myslel, pičo.
Tak to je pičovina, já si myslíš, že to dá X, To je kámo. totálně nabejtil, kámo. To je Hej, fakt jsem si to skeťárna. myslel, do piče, to je skvět, to je už piči. Ale kámo, jako dobrý. To bylo rychleji, takže dobrý. Kámo, chceš potkat dalšího špaka? Jo. Kámo, mně se líbí prostě tlustý ženy, kámo. Kámo, to už se rozmysli. Přikrytý, kámo, ne. Když jsem na kinu, To je hrozně ser, že jsme tam nemohli natáčet, kam. Jsem to mohl schovat tu kameru a mohl jsem tam přijít v brýlích. že jo. Tak to příště uděláme. Ty jsi mohl to doma jenom vypnout, kámo, a dej tam v brýlích. Jo? Oni To by bych si nevšiml. ze začátku. Oni by to poznali, že by ti to světlo, kámo. Řekl, že to je moje autistický to. Řekni, že to máš světlo, abys viděl. Jdem se bohužel na to jedem domů na Gambu.